Ta vaše poslední mise nevyšla úplně ideálně, Tome. To, že jste je všechny povraždili, znamená spoustu problémů. Chtěli znásilnit Sáru. Policajti by mě měli poděkovat. Já vím, ale ten, co jste ho nechali běžet, nám bude dělat potíže. Cože? Nikoho jsme běžet nenechali. Všichni jsou mrtví. Jeden to přežil. Vytáhli ho z nějakého vybouraného auta. Do hajzlu. Ten, co jste ho zabili, byl syn jednoho radního, starostova přítele a Morelova spojence. A ten, co přežil, panu radnímu samozřejmě všechno vyžvanil. Tatínek neměl svého synáčka sice zrovna v lásce, nicméně po podobné události člověk na spoustu věcí zapomene. Mimochodem, dneska má pohřeb. Škoda, že tam nemůžu zajít. Proto jsem tě sem nezavolal, Tome. Pojď, raději sednem do auta. Majitel jednoho z podniků, do kterého Don investoval značné peníze, se z ničeho nic rozhodl zapomenout na své závazky a přijít pod ochranná křídla pana Morela. Zdá se, že Morelo zkouší, co si necháme líbit. A my si to rozhodně líbit nenecháme. Co podnikneme? Vyhodíme to tam do povětří. Cože? Co to je za budovu? Hotel. Tedy je to spíš bordel. Ale ne žádný hampejs. Tohle je podnik pro movitější společnost. A to tam mám všechny zabít? Samozřejmě, že ne. Odstraníme jenom ředitele a vyhodíme do vzduchu jeho kancelář. To by mělo stačit, jako taková výstraha. My znamená v tomhle případě asi já, že jo, Franku? To já oddělám ředitele a já vyhodím hotel do vzduchu. Přesně tak. A ještě jednu maličkost. Jedno z těch děvčat zřejmě Morelovým lidem donáší informace o našich obchodech. Je potřeba ji taky odstranit. Penku, tam jako zabít lehkou holku. Bohužel. Tady je fotka. Je docela hezká. A trochu povědomá. Seš si jistý, že práská? Jsem. Kvůli tomu, že si pustila pusu na špacír, jsme přišli o hodně peněz a o několik našich lidí. A proč to neudělá Pauli? Nebo sám? Ochranka v tom podniku je zná. Byli by mrtví dřív, než by vzali za kliku. No dobře. Jak to mám teda provést? Je to v downtownu, hotel Corleone. Najdeš ředitele a zastřelíš ho. Klidně to udělej před lidma, je to výstraha. Pak se postaráš o tu holku. Kancelář ředitele je v nejvyšším patře. Seber tam všechny dokumenty a peníze, co najdeš. Bombu aktivuj až na konec. No tak to teda rozhodně legrace nebude. To vím, ale pokud si to necháme líbit, jsme další na řadě. Asi máš pravdu. Zbraň i výbušninu máš tady v autě, Tome.
Thank you.